kolečka, nemusíme potřebovat vůbec odejít. Jo. Hezký. Tady nahoře jsou enemáci, ale my půjdeme radši na ten významný bod. To vypadá dobře, to se mi líbí. To je to má hezky udělaný. Není teda velký vysvětlení, jsem tady moc nečet, ale... Tady to bude náročnější. Lidi si prostě to řeknou. Dole. Padají tady věci, co potřebuji, no, nejspíš. Schoz v temné oblasti. Nevidím přes to světlo skurvený. Ale taky ne. Tak kápoš. Je rychlej, ty jo. Dobře. Takže u něj jo, budou věci. Nejsou. Já ale mám problém s nábojem a co? Já přebíjím zrovna místo, abych ti pomohl, ty. Tak pojď, brouku. Jsem dostal strašnou bídu. Mezi nás modil heal. Záda. U mě. A je moje pohodě. A je mám něco hezkýho. Někde ze spodu. Takový blbý tušení, že nám se někdo běží. No, až na to světlo je to tady docela v pohodě. Já si jdu pro to. Taky chci, ale nevím, jak jsem jde o to jednopatro níž. Já jenom skočíš dolů, tam šlo skočit. Jo. Ono to není vysazený tolik a krásně dopadneš. Se čtyři. Když by to bylo všechno. No, tak teďka jdi do piče. Inventory. Já mám teda, já mám dvě ze šesti. Já mám šest z osmi. Něco běží. Jaký byl vytušení, to budu tak stůj, ráčka. Stůj, stůj. Ať neslyší nás. Nad náma budou, že jo. Nejsou to hráči. Ne? U mě. Musím jít nahoru. Tam jsme přišli, jo? Lov lidí odepřen.
Tak, teď si označíme teda. Další, jo. Ten odvoz. Tak ten nejblíž, jak jsme u něj byli, ne? Mně padly jenom dvě, no. Jak je to tady s tou expo? Je to zase nějak special na dvě části, nevím, nebo? Nevím, myslím si, že nějak zvlášť myslím, ale nevím. Jo, to jo, ale já myslím, jako jestli úplně jakoby dvě části, 30 levelů a zase něco special. Asi, já nemám, já jsem to nehrál, takže já to nevím. Tak já vás vlastně do krytu, ale co jsme tady takhle měli nějak všichni rozebraný. Levá. A tady je dobrý kryt, tady ty. Nic nevidím, já tamhle, granátník. Záda, záda. Říkaj, že mi tady padla další kontaminovaná věc, kterou si neodnesu. Jsem se možná měl první vybrat, ne? No jo, ale já mám kontaminovanou věc, můžu to tam přiložit. To vyzkoušej to. Rychle. Ale jde to. Dobře. Týze. Už může mít pryč, ne? Jaký schod? Dostupný schod v temné oblasti. Půjdem pro schod. No tak jo, to víš, že? Půjdem pro schod. Nevolíme. Tam třeba bude něco dobrýho. Já bych teda ale potřeboval docela nutně munici. Mě tam padla, no, takže jsem tak nějak na půl, no. Spa. Zdálo, že tam svičil si zeleně. Jedna z municí. Vím, že kapou ty zvuky občas. Co tady je? Zazuje to munici asi. Ne. A to... To co tady má být? Úroveň 2, vidíš to? Aktivního lovu lidí. Je tady velký bejk. Zlatý. A ne jeden. Ten dole, ty vole, já jsem to přehnul. Ale jsem hodně safe. Až nepřijde, že nás zabil hráč, tyjo. Mě zabil ten hajzlík. Místo oživení. Kde se oživíš? Nevím. Asi tady ty fialové dveře tam? Echo. Dobře.
To je nejblíž. Mně to nejde. Už. Možná. Jo. Nešlo mi to začát. A já mám ještě zamklý v sebe ty temné oblasti, nevím proč. To je jedno, no, to jsme si odvezli, no, tak. Asi to nestíháme, co? Na metry... Je na to opatrně, no. Je na to opatrně, tak by to mohlo být docela v klidu, si myslím. Už tam někdo střílí, to znamená, že tam někdo je. A moc nestřílí, veď. Jo, už jsou tam hráči. Víš, jak to myslím, že... Pár výstřelů a konec, to musí být hodně silný zbraně, nebo já nevím. A nevím, jestli je zlej tady tohle. Třeba to pozná moje bomba, no. Nevypadá, že je zlej. Že? Ty koho vidíš, si nás zabije, no? Já je nezabijet nechci. Já taky nechci zabijet. Mluvíš tady do hry? Prosím? Já bys mi... Víš jako, říct mu thank you for... For něco. No. Tak jdem pryč od nich. Kolik ti spadlo kontaminovaných? Já to ještě neměřil. Tam mám 6. 3. Tak, teďka si najdeme místo schozu. Půjdeme na to vzdálenější, ne? Jo, to je za zvuky zvláštní. Že občas něco bouchne, tak nějak jako pneumatika. A podle mě jsou to ty pneumatiky, to je hodně podobný ty pneumatici. Tady je event, ale ten osm serem máme. Víš to, tak si můžeš krásně hrát všechno, a ne, když nejseš hamížnej, no. Když jsi hamížnej, tak začneš zabíjet hráči, aby si jim pobral to, co mají. Jestli vůbec něco mají. Chápu. Jelikož jsme divizní agenti, tak bychom měli jako správně být spolu, že? Ne si škodit. To je proti pravidlům, nebo proti té hře, jako by. Zase by to nezapli, kdyby to... Kdyby to tak nemysleli, ale ty mám jít nějak nahoru, jo, nebo co si tam děje. Jo, dobrý, je to nějaký most. Po vyzvednutí kontaktních předmětů uvidíte jejich statistiky. Hero inbound. Extraction called for. Kryju, no, já nevím, tady se nedá říct co, ty, tady není, víš co kryju. Zase jdou po tobě, jo? Zásadně. Já se to můžu opalovat. Extraction Helo, almost full range. Engaging. Bacha. Helo's ready for pickup. Helo is on side.
mám. Připojeno. Z tvý strany zase. Bacha, bacha, jsou tady hráči. Nestřílej, nestřílej, nestřílej. Já taky, já střílím. On se přetnul, on se přetnul. Dej si na něho bacha. Já po něm, ne, on se přepnul, protože jsem asi ho zranil, víš, omylem. A hned jsem přestal, jako. Já po něm nechtěl jít. Ta věžička po něm střílí. Nestřílí. Už jde po mně. Jsem dole. Věžička mu dává řepu. Ale asi to... Asi to... Jsem dole. Ale ty věci máme, ne? Jo, jo. A to byl ten, co nám pomáhal. Nevím, co to bylo. Byl. Nevím, nedal to smysl, ale proč to udělal? Čekal, přece nám to nesebere hned, že jo? Počkáš, nás zbíráme celý, že jo? Nevím, to tak přišlo. Dobrý, já mám dneska dost Dark Zóny. Dobře, takže mám... No, jdeš, musíš jít do nějakých těch dveří. Já jsem šel na začátek a tam máš truhlu a v té truhle je schrán. A v té schránce jsou zásilky. A ty zásilky, to jsou ty předměty, co jsou dnes. No, já jsem donesl 4 zbraně. Já tu nic nemám. Schránka. Jo, schránka, 8, no jo, zásilky. Přesunu do inventáře, že jo, to. Oni mají úroveň jenom 300. Kolik mají ty tví? No, ty, aha, moje mají 500 všechny. A to je možná tím, že máš ten, no nevím, proč to vlastně. To by už padají 500, ne? No, ne, ale padají mi 468 a podobné věci, já jsem sám 459. Způsobí to určitě větší poškození zbraní, co to je nepřátelné. Tak hovno. Je to to? Chápu, je to nemám vůbec aktivní. Myslím si teda, že budou lepší věci. Ale do týpka jsem střílel a nic jsem mu nedělal. Jsem zebral tak, já nevím, na třetinu života, ale on mě zabil. On poslal ten zase nějakou toho drona a zabil mě dron. Jako střílel za dobře, já jsem si taky říkal, že... To musí být docela nádry. Hlavně ta věž nešla furt. A to bylo jasný, co? Když šel až dolů, tyhle, byl to jasný. To bylo jasný, jak ta věžka po něm začala střílet, tak jsem věděl, že je zlej. No, vyzvedávat to nebudu, protože to nemám kam vyzvednout, takže pohled.
Jasně, já jsem to měl vyzvednout, veď. Dobrý, mám. Já to můžu rovnou hodit do té hlavní skryče, koukám. Jo. Já nemůžu. Ty ho, ty máš plno. Absolutely.